Hokejisté ročníku narození 2005 a mladší se opět po roce zúčastnili memoriálu Filipa Čepa. Už 18. ročník této sportovní akce přilákal do východočeské metropole hokejové týmy z celého Česka. Pro nás je v této kategorii věkový jakoby jeden z těch největších, který se pořádá po celé republice nebo i tady u nás v Hradci, a proto na tomto turnaji byly pozvaný nejlepší týmy v této věkové kategorii ročníku 2005. Takže prestiž to má obrovskou. I ty týmy, které sem přijeli, to takhle berou. Smyslem memoriálu je nejen připomenutí si úspěšného mladého hradeckého hokejisty Filipa Čepa, který předčasně zemřel ve 12 letech, ale především si zasportovat a poměřit síly s jinými hokejovými manšafty. Filip Čep byl velice nadějný hokejista, to potvrzovali i trenéři, kteří ho měli, a velice dobrý bruslař. A myslím si, že do budoucna, kdyby jako tady byl mezi námi, tak určitě by byl i na takový úrovni extraligy. První místo si domů odvážili hokejisté HC Sparty Praha. Druhou příčku obsadil tým BK Mladá Boleslav a třetí skončili hokejisté domácího Mountfieldu Hradec Králové.